Počkej, teď mluv, teď. Ahoj, tady váš oblíbený Minato. A za kamerou normálně jako vždycky muffin. Ukaž se, ne? No takže my teďka tady jdeme z klubu vlastně. A rozhodli jsme se, že si dáme takovou malinkou svačinku. A ne, nevypadáme jako bezděláci na té lavičce, jak tady jíme ty rohlíky. Víš, Gavinko. Vůbec. Takže. Teď jdeme Pacifiko. Jak se to jmenuje? Nevím, ne. No, od Klubko non-stop. Gangnam Style. No a teď svatíme. Že tam se nesmí jíst. A jsme se najístme. Pak tam zase půjdeme, což je jasný, že jo? No ne, asi. Kudu vypadne salami. A pojedeme s nimi na víkend do akvaparku. Jestli chcete, můžeme něco natočit z akvaparku, než je extrémní těla. A Ne, se dá. budeme natáčet, tak třeba jezdíme na tobogánu. Zakázané videa. Jako ne, jako nějaký prostý. No. Takže se tam nesmí natáčet. A my tam natáčet budeme. Bonus. Takže teď mi na to něco poví. A co je to? Kontaktujeme. Tak. Je to stop. Energie mezi natáčíš, vole. Natáčím, no. Vole.